Dnešního videa dneska teda pro náběr bude tak asi v 19.00, nebo já nevím kolik. No tak... Takže v 19.00 asi bude náběr. Bude teda před tady tím. Takže na Stívku mám dojem. Jo, na Stívku. Bude to před... bude to před tady tou budovou. A pak ještě druhý náběr v 19.20 asi, bude teda v Morlandu a těšíme se na vás, pokud přijdete, a ahoj!